S manželkou jsme rovných 30 let. Je mezi námi silné pouto, jen ten sex po tolika letech už začíná být nudně stereotypní. Nevěrný být nedokážu. Jak jinak můžu oživit nebo spíš znovu probudit k životu náš intimní život? Nevím, kde začít. Možná v pořadu intim. To je samozřejmě super nápad, kdekoliv, jenom tady mně připadá úžasný, že i po 30 letech stále partneři mají sex, to je první věc, kterou je potřeba ocenit. Na druhou stranu, v momentě, kdy lidi v takovéhle situaci mluví o stereotypu, tak většinou mluví o tom, že se ze sexu stalo mechanické cvičení a vytratila se ta intimní emoční linka, jo? Že se z toho vytratily ty zážitky. On to tam vlastně i říká, ten divák v tom, že jakože by chtěl jak vrátit život. Ano, jo? Kde začít? Tam mluví o tom, že nám vlastně ten sex dává větší pocit živosti, jakoby víc nám dává do života vlévá. A v podstatě já si myslím, že je docela fajn a může to být průlomové, ale právě na té intimní rovině jít do masturbace, jít do cvičení, kde si oba dva partneři ukazují, jakým způsobem se vzrušují na svém těle, popřípadě vzrušují toho druhého partnera. Jo? Já samozřejmě můžu říct, jo, jsou tady pomůcky, jsou tady knížky, jsou tady videa, ale vlastně, jestliže jde o intimitu a o to, co nám skutečně dává život, tak není nic krásnějšího v takhle pevném vztahu, vidět tu druhou bytost, když je úplně vzrušená, když to její tělo zase jako hraje tím sexem a být přitom, jo, být vlastně součástí toho zážitku. Takže opravdu někdy dávám partnerům cvičení, podívejte se na to, jak váš partner masturbuje a sdílejte to s ním jako velmi intimní zážitek a zkuste si zase oživit to, co vám ten sex dával. Zkuste z toho čerpat. Já vám děkuji, Gájo, za úžasné odpovědi. Doufám, že se brzy v poradně potkáme znova. Pěkný večer. Děkuji. Hezký večer. Díky.